Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Dobrý den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 7. ledna 2022 a já vás vítám u zpráv, které budou vypadat následovně. Nejdříve se podíváme do Kazachstánu, a to očima jiných zpravodajů, než je mainstream. A následně si dáme článek z protiproudu. Začneme jednáním, kdy americký ministr zahraničí Antony Blinken v telefonickém rozhovoru s kazašským ministrem zahraničí Muchtarem Blaubardym uvedl, že podporuje ústavní instituce a svobodu médií v Kazachstánu a vyzval k mírovému řešení krize. To uvedlo ministerstvo zahraničí. Státní tajemník Antony Blinken dnes hovořil, to je 6. ledna, s kazašským ministrem zahraničí Muchtarem Blaubardym o pokračujícím výjimečném stavu v Kazachstánu. Ministr zahraničí znovu potvrdil, že Spojené státy plně podporují ústavní instituce a svobodu médií a vyslovil se pro mírové řešení krize, které by respektovalo lidská práva, uvádí se v tiskové zprávě. Masové protesty v Kazachstánu začaly na počátku roku 2022, poté proti zdvojnásobení ceny skapalněného plynu protestovali obyvatelé měst Žanaozen a Aktou v Mangistauské oblasti, která je těžebním regionem na západě země, a následně se protesty rozšířily do dalších měst. Ve dnech 4. a 5. ledna došlo v Almaty, starém hlavním městě země, ke střetům s bezpečnostními silami, při nichž policie použila plyn a omračující granáty. V celém Kazachstánu byl vypnut internet a dočasně přestala vysílat řada televizních kanálů. V Kazachstánu byl zaveden výjimečný stav. Ráno 5. ledna odvolal kazašský prezident Kasym Jomart Tokajev vládu a předsedal Radě republiky, čímž odvolal první hlavu státu Nursultana Nazarbájeva. V noci na 6. ledna Tokajev předsedal prvnímu zasedání Rady bezpečnosti pod svým uvedením, na kterém označil situaci v Kazachstánu za podkopávající celistvost státu a prohlásil, že požádal CSTO o pomoc při překonávání teroristické hrozby. Rada kolektivní bezpečnosti CSTO v reakci na Tokajevou výzvu ještě téhož dne rozhodla o vyslání kolektivních mírových sil do Kazachstánu. Tyto síly budou údajně vyslány na omezenou dobu, aby stabilizovali a normalizovali situaci v této zemi. Ruské ministerstvo zahraničí v této souvislosti uvedlo, že Moskva považuje události v Kazachstánu za zvenčí inspirovaný pokus o násilné narušení bezpečnosti a celistvosti státu. Při střetech s protestujícími bylo zabito 18 strážců zákona a více než 748 jich bylo zraněno. Tuto informaci přinesla média s odvoláním na kazašské ministerstvo vnitra. Místní policie během střetů údajně zadržela 2290 radikálních demonstrantů. Počet mrtvých a zraněných protestujících zatím ministerstvo vnitra republiky neoznámilo. Je také známo, že Běloruská republika se ujala plnění svých závazků v rámci struktur OSPB a vyslala do Kazachstánu mírovou rotu 103. výsadkové brigády Vitebských sil speciálních operací k potlačení nepokojů. Dnes o tom informoval generál poručík Viktor Chrenin. Jedná se o 6. ledna 2022. Připomeňme, že dnes běloruský prezident Aleksandr Lukašenko vyzval obyvatele Kazachstánu, aby zasedli k jednacímu stolu se současným prezidentem Kasymem Jomartem Tokajevem a s pokorou před orgány činnými v trestním řízení, které nedovolí, aby republika sklouzla do meziklanových sporů. Představitelé běloruské opozice zase odsoudili Lukašenka za to, že poslal své vojáky do zahraničí. Je třeba poznamenat, že v té době, tedy 6. docházelo ve velkých městech Kazachstánu k bezpráví a rabování.
večerní hodiny 6.1.2022 v Kazachstánu začal být nedostatek benzínu, peněz a potravin. A k TAU podle reportáže místního televizního kanálu přešli na vydávání kuponů na pohonné hmoty. Tady k Korganu se také tvoří obrovské fronty aut na pohonné hmoty. V Aktou a dalších městech se u bankomatů stojí fronty a peníze docházejí. V supermarketech hlavního města lidé hromadně nakupují zbytky jídla, regály vypadají, jako by se v nich rozdávalo jídlo zdarma. Uvedl to Sputnik Kazachstán. Stejná situace je prý i v Almaty. A ještě zpráva ze včerejška. Ministerstvo vnitra Kazachstánu uvedlo, že bezpečnostní složky likvidují na místě výtržníky, kteří odmítají složit zbraně. Uvádí se to v prohlášení ministerstva vnitra vydaném právě 6. prosince. V regionech intenzivně hlídkují jednotky policie a národní gardy. Byla zřízena kontrolní stanoviště. Probíhá zadržení osob porušujících zákon, identifikace a zadržení pachatelů trestné činnosti. V případě ozbrojeného odporu proti požadavkům na složení zbraní budou zlikvidováni, uvedlo ministerstvo vnitra. Podíváme se na Ukrajinu. Ukrajina by měla obnovit přímý dovoz plynu z Ruska. Toto prohlášení učinil poslanec Sluhy národa Oleg Seminský a říká, jsem hluboce přesvědčen, že musíme vytvořit pracovní skupinu, určit platformu s ruským Gazpromem a nakupovat plyn od Gazpromu přímo na základě otevřené smlouvy a za jasnou cenu. Je totiž zcela jasné, že máme konflikt, ale bez ruského plynu si to nemůžeme dovolit. Naše bilance není pokryta. Chápejte, bilance spotřeby je 33 miliard a my produkujeme necelých 20 miliard vlastního plynu, řekl Seminský. Vracíme se do Kazachstánu na náměstí Republiky v Almaty. Během bitvy na náměstí Republiky v centru Almaty obklíčili útočníky bezpečnostní složky s vojenskou technikou. Kromě toho byly zlikvidovány desítky zločinců, kteří se snažili vtrhnout do budovy policie. Policie v Almaty, největším městě a bývalém hlavním městě Kazachstánu, oznámila úspěšnou noční razii z 6. ledna. Cituji. Včera v noci se extremistické síly pokusily vtrhnout do administrativních budov na policejní oddělení v Almaty a na okresní policejní oddělení a divize. Desítky útočníků byly zlikvidovány a jejich totožnost se zjišťuje, řekla Saltanat Azirbeková, mluvčí almatské policie. Záběry z Almaty ukazují ozbrojené bezpečnostní složky, které si vyměňují palbu z výtržníky. Nicméně média dříve informovala, že na náměstí Republiky bylo asi 200 protestujících, někteří z nich byli ozbrojeni. Ve čtvrtek ráno armáda kordon zrušila a opustila náměstí Republiky. Pokud jde o situaci v hlavním městě Nur Sultan, policie zdůraznila, že orgány činné v trestním řízení mají situaci ve městě pod kontrolou. Všechny administrativní budovy kazašského hlavního města jsou pod zvýšenou ostrahou. Situace ve městě je pod kontrolou, platí zde zvýšené bezpečnostní opatření a řada omezení, uvedl velitel policejního oddělení Nur Sultanu Jeržan Sadenov. A říká, žádáme obyvatele hlavního města, aby zachovali klid, nepodléhali panice a provokačním výzvám a respektovali zákon a pořádek, vyzval obyvatele Nur Sultanu, vedoucí policejního oddělení. A další zpráva z 6.1. Bílý dům zpochybňuje legálnost vyslání mírových jednotek CSTO do Kazachstánu. Spojené státy americké nevědí, zda byla žádost kazašských úřadů o rozmístění sil organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti, tedy CSTO, v zemi legální. Uvedla to mluvčí Bílého domu Jens Psaki na pravidelném briefingu pro novináře 6. ledna. Říká, pozorně sledujeme zprávy o tom, že organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti vyslala do Kazachstánu své kolektivní mírové síly. Máme pochybnosti o povaze této žádosti Kazachstánu,
zda se jednalo o legitimní pozvání či nikoli. V tuto chvíli to nevíme, řekla Psaki. Poté vyzvala síly a donucovací orgány CSTO, aby dodržovaly mezinárodní závazky Kazachstánu v oblasti lidských práv. Dodala také, že vyslání mírových sil CSTO do Kazachstánu nemá vliv na plány americko-ruských bezpečnostních rozhovorů. V Alma-Atě probíhá protiteroristická operace. Ruské ministerstvo zahraničí uvedlo, že Moskva vnímá události v Kazachstánu jako zvenčí inspirovaný pokus o násilné narušení bezpečnosti a celistvosti státu. Máme tady ráno 7. ledna. Militanti budou zcela eliminováni, říká prezident Kazachstánu Tokájev. Na zasedání, které se konalo brzy ráno 7. ledna, se u prezidenta Kazachstánu Kasym Žomarta Tokájeva konalo zasedání protiteroristického štábu. Zasedání se zúčastnilo vedení prezidentské administrativy, bezpečnostní rady a bezpečnostních složek republiky. Na zasedání byla posouzena operativní situace v Kazachstánu, průběh protiteroristické operace a situace v regionech. Teroristé však stále používají zbraně a poškozují majetek občanů. Proto je třeba pokračovat v protiteroristických operacích, dokud nebudou bojovníci zcela zlikvidováni, řekl prezident Tokájev. Bezpečnostní představitelé oznámili, že do Kazachstánu začal přijíždět kombinovaný mírový kontingent CSTO, který má pomoci obnovit pořádek. Tento kontingent přijel na omezenou dobu, aby plnil především krycí funkce a chránil strategické objekty. Během jednání vystoupili úřadující ministři vnitra a obrany a předseda výboru pro národní bezpečnost. Prezident Kazachstánu vydal řadu pokynů k další stabilizaci situace v zemi. Podíváme se na situaci Donbasu. Ukrajinské ozbrojené síly použily proti OBSE v Donbasu systém Bukovel AD. V rozporu s třetím bodem dodatečných opatření nasadili okupanti z 95. oddílu v obytné zóně osady Ozar Janivka protiletadlový granátomet ZU-23. Ukrajinská strana nadále blokuje práci bezpilotních letounů SMM. Proto, aby zabránil pozorovatelům mise zaznamenat rozmístění zakázaných zbraní 95. a 36. brigády, použil nepřítel během letů bezpilotních letounů SMM v oblasti obcí Leninskoje a Piščevik z mobilních skupin 502 a 305 samostatných praporů radioelektronické rušení řídících a navigačních kanálů Bukovel AD. V souvislosti se situací v Kazachstánu stoupá cena uranu. Ceny uranu v důsledku protestů v Kazachstánu prudce vzrostly, píše to Bloomberg. Ve středu 5. ledna vzrostly ceny uranu o 8% v souvislosti s protesty v Kazachstánu, který je největším producentem tohoto radioaktivního kovu, informovala o tom agentura Bloomberg. Kazachstán produkuje více než 40% světových zásob uranu, takže protesty vyvolaly obavy z přerušení dodávek a možného budoucího nedostatku jaderného paliva. Ve čtvrtek 6. ledna se růst zpomalil, ale ceny se drží stabilně nad 43 dolary. Růst cen uranu započal již v září, kdy se během jednoho měsíce zvýšily o 24%. Ceny byly podpořeny aktivním odklonem zemí od fosilních paliv, takže investoři s nadějí očekávají rostoucí roli jaderné energie. Navzdory nárůstu cen není uranu bezprostředně nedostatek. Jaderné elektrárny mohou díky zásobám pokračovat provozu i v případě zpoždění dodávek. Prokuratura v Kazachstánu zahájila řízení o masových nepokojích.
Prokuratura Kazachstánu trestní řízení proti účastníkům masových nepokojů během protestů v zemi. Informuje ji o tom Sputnik Kazachstán v Telegramu s odvoláním na agenturu ve čtvrtek 6. ledna. Kromě toho kazašská prokuratura zahájila vyšetřování teroristických činů. Bylo již zahájeno vyšetřování. Kazachstán také pro vyšetřování těchto případů vytvořil meziresortní vyšetřovací skupinu, která zahrnuje nejzkušenější důstojníky ministerstva vnitra, KNB a dalších orgánů činných v trestním řízení pod vedením zvláštního prokurátora. Pachatelům těchto trestných činů hrozí 8letý až doživotní trest odnětí svobody a také zbavení občanství. A na závěr pohled amerického diplomata, který srovnal Rusko a Ukrajinu. Raymond Smith, bývalý vysoký úředník americké diplomacie, ve svém článku pro časopis The National Interest porovnal Rusko a Ukrajinu a vyslovil předpověď o budoucnosti Kyjeva na politické scéně. Cituji, Ukrajina má s Ruskem mnoho společného, i když je to kontroverzní. Rusko je jeho nejvýznamnějším sousedem, který je větší jaderně, vyzbrojený a bohatší. Podle amerického experta má Ukrajina dvě cesty dalšího vývoje v zahraničně politické oblasti, které souvisejí s Ruskem. Dosáhnout s Moskvou modus vivendi, který by uspokojil zájmy obou zemí, nebo uzavřít spojenectví s jinou mocností, což by Kyjevu umožnilo vyzvat svého většího souseda, navrhl Smith. Odborník poznamenal, že Spojené státy jsou jedinou zemí potenciálně schopnou podpořit druhou možnost. Podle diplomata je však takový scénář v rozporu se strategickými zájmy USA a hrozí ukrajinskému státu národní tragédie. Již dříve vydavatelka časopisu The National, Catherine Van Den Heuvelová, vydala podobné prohlášení, v němž vyzvala Bílý dům, aby se zdržel pokusů učinit Ukrajinu členem NATO. V noci na 31. prosince proběhl telefonický rozhovor mezi Vladimírem Putinem a Joe Bidenem. Podle Kremlu šéf Bílého domu pohrozil Rusku rozsáhlými sankcemi kvůli situaci na Ukrajině. Ruský vůdce odpověděl, že by to byla velká chyba. V takovém případě by mohlo dojít k úplnému rozpadu vztahů mezi zeměmi. Vážení přátelé, tímto způsobem probíhaly informace, které jsme čerpali z Rus Vesna. Doufám, že pochopíte, že těch informací bylo mnoho. Já jsem z toho vybrala ty, které byly aktuální pro 6. ledna 2022. Byl to zlomový den, kterém Kazachstán a jeho prezident Tokájev dokázali, že druhý Majdan se nebude konat. Stačil jeden na Ukrajině. V další části se podíváme na Protiproud, kde vyšel dne 6.1.2022 článek s názvem V Evropě prudce roste úmrtnost. Lidé masově umírají na následky očkování nebo na protiepidemická opatření. Počet úmrtí na COVID-19 je však stejný jako před očkováním. Lze uvést pádnější důkaz o zločinné genocidě. Autor článku Evgenij Černyšov přináší statistické údaje dokazující, že očkování a opatření proti COVID-19 před touto nemocí nikoho neochrání, za to však bezpečně zabíjí. Před rokem bylo v celé Evropě zahájeno očkování proti COVIDu. Ušli jsme dlouhou cestu. V Evropské unii je nyní očkováno více než 78% dospělých. Jsme vděční zdravotníkům a pracovníkům v první linii, kteří v těchto časech zajišťovali bezpečnost nás i našich komunit, napsala na svém Twitteru šéfka Evropské komise Ursula von der Leyenová. V mnoha zemích Evropské unie jsou tato čísla ještě vyšší. Tam je očkováno přibližně 90% dospělých. Je tedy na místě se zeptat, a kde je deklarovaný výsledek? Potitulek Počet nakažených roste. Jako odpověď na tuto otázku byl nedávno zaznamenán absolutní nárůst počtu nových případů covidu hned v několika zemích Evropské unie. Ve Spojeném království bylo zaznamenáno téměř 140 tisíc nových případů a 9 500 pacientů bylo hospitalizováno, nejvyšší údaj od března. Ve Francii je evidováno více než 180 tisíc případů denně, což je například 15krát více
než v Rusku s ohledem na počet obyvatel. Pravděpodobně se zde sešly údaje z dříve provedených testů, které se kvůli svátkům opozděly, ale i tak jsou čísla zarážející. Tím spíše, že se údaje z víkendu spožďovaly i dříve, ale k takovému nárůstu nikdy nedošlo. Úřady již oznámily zpřísněná omezení. Ve Španělsku přibylo za den téměř 100 000 nových případů nákazy covidem a také se tam zpřísňují restrikce. V Katalánsku dokonce obnovili zákaz vycházení. Absolutní rekordy zaznamenaly také Řecko, Kypr a Portugalsko. Možná je to částečně způsobeno tím, že se výsledky nakupily za několik dní, avšak řada zemí zaznamenala rekordní nemocnost již dříve. Přitom všude je oficiálně udávaná úmrtnost na covid nízká, ale celková úmrtnost je na některých místech dokonce vyšší než před rokem, nemluvě o létech před očkováním. Jinými slovy, masové očkování snížilo pouze úmrtnost udávanou jako důsledek covidu, zatímco celková úmrtnost se nesnížila nebo se dokonce v mnoha případech v zemích zvýšila. To vyvolává otázku adekvátnosti politiky očkování proti covidu. Proč se tak zběsile očkuje, když to nemá pozitivní účinek? Podtitulek: depopulační efekt projektu COVID-19. Spočítali jsme, o kolik se v průměru zvýšil počet úmrtí v posledních 4 týdnech oproti stejným týdnům v letech 2016 až 2019, jak uvádí Eurostat. Nejnovější údaje se vztahují pouze k polovině listopadu, takže porovnáváme úmrtnost mezi polovinou října a polovinou listopadu v letech 2021 a 2020 ve vztahu k průměru v letech 2016 až 2019. Například v Německu došlo před rokem k 6% nárůstu počtu úmrtí a letos ke 14% nárůstu. V Estonsku je to 0% a 34%, v Irsku 3% a 12%, v Lotyšsku 5% a 67%, v Litvě 13% a 41%. Je pravda, že existují země, kde je letošní nárůst úmrtnosti oproti letem 2016 až 2019 nižší než v loňském roce. Jedná se o Českou republiku, Portugalsko, Španělsko, Francii, Maďarsko, Maltu. Čili na některých místech sice došlo k poklesu úmrtnosti oproti roku 2020, ale stále je všude vyšší, než jaká byla v uvozovkách před covidem. Průměr v Evropské unii je 15%, jinými slovy. Od poloviny října do poloviny listopadu zemřelo v Evropské unii o 15% více lidí než v letech 2016 až 2019. Za druhou polovinu roku je celková úmrtnost v Evropské unii o 9% vyšší než za roky v uvozovkách před covidem. Minulý rok došlo k 10% nárůstu. Účinek je tedy negativní, což vyvolává otázku, má očkování proti covidu vůbec nějaký smysl. K tomu je třeba porovnat země z hlediska míry pro očkovanosti a nárůstu celkové úmrtnosti, a to za druhou polovinu roku, kdy již byla většina Evropy proočkována. Stejně jako na začátku podzimu, s výjimkou Bulharska a Rumunska, nemá míra očkování vůbec žádný dopad na růst úmrtnosti. V Evropské unii jako celku očkování ke snížení počtu úmrtí nepřispělo. Mezitím údaje za listopad a prosinec téměř jistě statistiky výrazně zhorší, a to zvláště v zemích, kde se očkuje nejvíce. Neúčinnost očkování bude nyní samozřejmě svedena na v uvozovkách Omikron. Podtitulek: odstrašující příklad Nizozemska. V Nizozemsku, kde je proti covidu očkováno 75% populace a více než 90% dospělých, úmrtnost rychle roste, uvádí CBS. Je to výrazně nad průměrem nejen předchozích let, ale i loňského roku, kdy už byl covid, ale ještě se neočkovalo. Rychlý nárůst počtu úmrtí začal v září, i když již předtím byla úmrtnost vyšší, než se očekávalo, a to přibližně 2 měsíce. Zpočátku to bylo asi o 7%, pak se čísla začala znepokojivě zvyšovat. V 48. týdnu, který skončil 5. prosince, bylo zaznamenáno více než 4300 úmrtí, což je téměř o 1300, to je o 43% více, než se očekávalo.
Covid však zapříčinil pouze 249 úmrtí, tedy pouhou pětinu nadměrného počtu úmrtí. Úmrtnost na covid je nyní přibližně stejná jako před rokem. Jinými slovy, masové očkování sice neochránilo populaci před covidem, ale za to vedlo k obrovskému nárůstu celkové úmrtnosti. Zvýšená úmrtnost je zaznamenána ve všech věkových skupinách, nejvíce však u osob starších 80 let. Více než 50% nejvíce úmrtí připadá na starší osoby, ve většině zemí nejproočkovanější skupina a z nich nejvíce na osoby žijící v domovech pro seniory, tvoří téměř polovinu všech nadměrných úmrtí. V loňském roce překročila úmrtnost průměr předchozích 4 let o 11%, a letos pravděpodobně nebude nižší. V Nizozemsku oficiálně zemřelo v uvozovkách s covidem celkem 20 000 lidí. Celkový nárůst počtu úmrtí je však přibližně dvakrát vyšší než toto číslo. Čím pak to asi je? Alarmující nárůst úmrtnosti v Evropě může být způsoben očkováním, nebo to může být důsledek přijatých protiepidemických opatření, nebo nejspíše obojí dohromady. Přesto však vlády téměř ve všech zemích neustále omílají totéž. Pokračovat v očkování proti covidu, ačkoliv zkušenosti z mnoha zemí jasně ukazují, že se tím vše jen zhoršuje. Skutečné následky masové vakcinace se ovšem projeví teprve s odstupem 2 až 5 let. Na co se asi bude narůstající úmrtnost svádět pak? Tolik celý článek z Protiproudu. Vážení a milí posluchači, a to je konec dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.